Nepřidávat pěkně, konstantně, super. A jakmile dojde k tomu smyku, dojde k posunu zadní nápravy, hned uvolnit ten plynový pedál a řešit situaci na volantu. Volant je to klíčové, točit, točit, točit. Takhle srovnáte to vozidlo zase na zpátek. Poprosím, další vozidlo můžeme vyrazit. Rychlost je pořád 40. Je připraveno a prosím pěkně můžete vyrazit jedem. To je jeden z problémů těch kratších aut, to znamená kratší rozvorná prav rovná se rychlejší přetáčivost. Tam je ty Fabie, tady menší Toyota Dream, Renault Tigry a prostě bývá u toho problém, tím jak je to auto krátké, tím jak má kratší rozvod náprav, tak bohužel to k tomu přetočení dojde rychleji, takže no, občas ty auta se takhle rychle přetočí. Perfect. Naprosto vynikající. Další.
Dobrý den. Takže tady si vyzkoušíme, jak se chová přesně to naše vozidlo na těch pneumatikách, na kterými jsme sem přijeli. Každé vozidlo by se mělo chovat zpravidla nedotáčivě. To znamená, mělo by vám to vozidlo se hrnout přímým směrem ven, znamená do nějaké překážky byste měl narazit čelně, nikoli v bočně. To je ta druhá možnost, to je přetáčivost, znamená, že vás začne jakoby předbíhat zadek, to co jste si zkoušeli na té smykové desce. To je špatně, protože do té překážky pomyslel, abyste šel bokem, to znamená jedinými plechovými dveřmi a jedním sloupkem. Na to pozor. Zkoušíme si dva průjezdy, ten první v rychlosti 25 km za hodinu, v té rychlosti by to vozidlo mělo držet, a ten druhý, potom jak budete najíždět, tak do toho druhého kola si dáte 40 až 45, už se vám to vozidlo 100% nějak zachová, pak se řekneme, co proti tomu dělat, jo? Dobře. Takže pojďme, můžem. V té situaci dáte nohu z plynu, žádná brzda, žádná spojka a pouze reagujeme na tom volantu. To znamená, vy jedete, řeknu třeba, tady jsme jeli dolevo, točíme zadečkem a jedete doleva, najednou vozidlo jede rovně, přestává reagovat. V té situaci ten volant vytočíte, to znamená, povolíte ho zpátky, ty kola vytočíte zase rovně a přitáhnete do toho směru, kterým chcete jet. A povolíte a přitáhnete a povolíte. Pracujete prostě, klidně to udělám šestkrát za sebou. Z toho taky důvodu ta polovat 3/4, znamená to držení volantu tady. Jo, pořádně těma palcema, protože já si můžu udělat toto, já můžu udělat toto a ty kola se mi vytočí. Potom to povolím zase. Vím přesně, kde je poloha, kde jsou ty kola zase rovně, zase je vytočím. Prostě na tom volantu jednoduše pracuji. Když na to zapomenete a ty kola necháte vytočené pořád tím směrem, kterým chcete jet, tak to vozidlo se vám bude sednout k dalších 30 metrů, protože ten vzorek je zablokovaný, jo? Takže pozor na to, jedeme z levé strany, tři průjezdy, všechny v té rychlosti zhruba těch 40, ať se nám to zachová v každém tom, v každé té situaci nějak, jo? Takže pojďme. Zavři. Ah!
Já už vystupuju.